Kopřivnický magazín vstoupil do své poslední minuty a tak tradičně připomínám, že Poznělce pokračují na našem kanálu informace ve videotextu a upoutávky na pořady, které můžete sledovat díky naší nabídce KTK Digi. Všechny reportáže můžete zhlédnout také na našich webových stránkách ktkstudio.cz, také prostřednictvím účtu na kanálu YouTube. Další informace a aktuality najdete na facebookové stránce, na Instagramu, případně na twitterovém účtu. Na e-mail studio@ktk.cz nám můžete psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařadíme do vysílání 26. srpna v 16 hodin. Užijte si léto a těším se opět na viděnou.